Pardubicích se rozhodovalo o letošních výsledcích mistrovství Evropy v enduro. Do středočeského města se kontinentální šampionát vrátil po roce, i když se závěrečná soutěž měla původně konat v Maďarsku. Po předchozích podnicích ve Španělsku, Rumunsku a Itálii tedy přišla na řadu Česká republika. Horské Janovice mají v domácím enduru dobrou pověst a každoročně u nás patří k tomu nejlepšímu a také nejtěžšímu. Našim jezdcům šlo v tomto dvoudenním podniku o hodně. Hned čtyři z nich, Patrik Markvart, Jan Baláš, Ondřej Helmich a Radek Toman, totiž na závěrečnou soutěž přijeli s velkými ambicemi. Podle průběžného pořadí měli velkou naději na zisk evropské medaile. Patrik Markvart nastupoval do juniorské třídy E1 na průběžně druhé pozici. Připravoval jsem se spíš jako do školy, protože jsem maturoval, ale občas jsem se snažil připravovat motorku, občas nějaký trénink, tak myslím, že to zvládnu. Dalším juniorem s možností zisku cenného kovu byl Jan Baláš. Ten přišel do endura před pár lety z trialu a hned se zařadil v domácí špičce. Startoval ve třídě junior E2 a 3. Bronzu mu zbývalo jen málo a tak padla logická otázka. Honzo, jak ses před startem vyspal? Vyspal jsem se dobře. Doufám, že jsem to nějak nezanedbal, tréninky nebo přípravu. Takže žádné obracení v posteli v noci? Ne, spal jsem jako méďa. Letos postoupil Ondřej Helmich z juniorů mezi dospělé, také on měl políčeno na evropský bronz, ovšem už v seniorské třídě E2. Zeptali jsme se ho, jak se mu zamlouvá janovická trať. Tak v Janovicích testy jsou těžký, enduro test fakt jakoby má světovou úroveň, je to opravdu těžký test, chce to opatrně tam v klidu a měli jsme to tak nějak přežili ve zdraví. Zkušený Radek Toman byl před poslední soutěží třetí ve třídě E3. Možná, že bude hrát svou roli i počasí, Radku, radši sucho nebo mokro. Radši bych určitě sucho, protože ten enduro test na starý huti, ten když by byl jako hodně mokrej, tak to bude hodně nebezpečný, protože jedeme hodně po kořenech, hodně po kamenech a ty když budou mokrý, jak by to hodně klouzalo a bylo by to hodně zajímavé. Zbývala tu ale ještě jedna medailová naděje. Jakub Horák byl totiž čtvrtý v E3 hned za Radkem Tomanem. Budu se snažit i co nejlíp, ale teď zrovna si nejsem jistý, jaký tam je bodový náskok. Ale furt je to enduro, takže se může stát cokoliv a můžu se na tu medaili dostat. Samozřejmě se budu snažit, aby to tak dopadlo. V sobotu 6. září, těsně před 9. hodinou ráno, bylo všechno přichystané ke startu prvního soutěžního dne. Na rampě už byla připravená první trojice juniorské třídy E1, Brit Steve Holcomb, náš Patrik Markvart a Ital Jonathan Zechin. Slavnostní start dostal na starosti hlavní pořadatel, jinak člen vítězného trofejního šestidení roku 1978 Jiří Pošík. A po něm i legenda našeho endura, pětinásobný vítěz šestidení Josef Vojtík. Steve Holcomb nastupoval v Uhlířských Janovicích jako vedoucí jezdec třídy junior E1 a nezaváhal ani v prvním soutěžním dni. V další juniorské třídě pod 20 let jsme medailové želízko na startu neměli. Své dosavadní první místo tu vítězstvím potvrdil Brit Brad Freeman. Ve třídě junior E2 a 3 zvítězil vedoucí jezdec mistrovství Polák Pavel Šimkovský. Druhý Honza Baláš na něj ztratil jen 33 vteřin. Největší bodový zisk ve třídě E1 zapisoval na úvod Ital Mauricio Michelus, který zároveň patřil k největším favoritům absolutního pořadí šampionátu. K dalším jezdcům, kteří mohli promluvit do absolutního pořadí, patřil vítěz E2, Brit Thomas Sagar. V E3 také nedošlo k žádnému překvapení. První místo si pohlídal velký soupeř Radka Tomana a Kuby Horáka, Ital Jocopo Ceruti. V evropském enduro soutěží v samostatné kategorii také veteráni a v Uhlířských Janovicích nenašel přemožitele Rakušan Werner Miller. A teď už se pojďme podívat, jak si vedli naši adepti na evropské cenné kovy. Jakub Horák z nich odjížděl ze startu jako poslední, jen pár minut za Radkem Tomanem. Uhlířské Janovice rozhodně nebyly pro nikoho procházkou růžovým sadem, bojovalo se o každou vteřinu. Trať měřila kolem 60 km a jezdci, zde se díváme na Patrika Markvarta, ji v obou dnech absolvovali třikrát. V každém kole na ně potom čekali tři měřené úseky, dva motokrosové testy a jeden obzvlášť náročný enduro test. Patrik Markvart si vedl znamenitě, v úvodním soutěžním dni skončil druhý. Jan
Baláš má těžké technické úseky v oblibě, hodí se mu totiž triálové zkušenosti. Dojel druhý a srovnal bodově krok s průběžně stříbrným Francouzem Jeremy Carpentierem. Zároveň bylo jasné, že o bronzovou medaili už nepřijde. Ondřej Helmich tu neprožil zrovna úspěšný víkend. Ve své třídě E2 totiž zapisoval až 6. místo. I tak však mohl být už spokojený. 22-bodový náskok před Nizozemcem Niekampem dával jistotu konečného bronzového stupínku. Radek Toman skončil třetí. Bývalý motokrosař si poprvé motocyklové soutěže vyzkoušel na Jablonecké šestidenní 2002. Později přestoupil z motokrosu k enduro a získal mnoho domácích mistrovských titulů. Napodobil tak svého otce Otakara Tomana, který nejprve vybojoval 8. příčku v motokrosovém mistrovství světa a pak i evropský titul v enduro a vítězství na šestidenní. Černý Petr zbyl na Jakuba Horáka. V prvním soutěžním dni byl pátý, což znamenalo další 4-bodovou ztrátu na Radka Tomana. Po započítání tohoto výsledku se ukázalo, že mu už nezbývá ani teoretická naděje k postupu ze 4. na 3. místo. V okolí trati se během víkendu střídala jasná obloha s dešťovými mraky. Na některé jezdce dokonce v závěru prvního dne padaly i kroupy. Jak si vedli naši další jezdci? Dařilo se například Michalu Kadlečkovi. Přesto, že letos úspěšný motokrosař enduro téměř nejezdil, dojel si v prvním dni ve třídě E2 pro 5. příčku. Skončil tak dokonce před Ondřejem Helmichem. 2 týdny před mistrovstvím Evropy se svezl na půjčené motorce v domácí soutěži ve Mšeně a v Uhlických Janovicích si enduro ještě jednou zopakoval. Lukáš Hádek číslo 305 byl ve třídě E2 8. a Jan Zeman 9. Do první desítky se rovněž 9. místem vešel Zdeněk Šourek v E3. To už se ale díváme na Milana Engela 8. v juniorské třídě E2 a 3. Těsně za první desítkou skončil ve stejné kategorii 11. Lukáš Kučera. Z velice hezkého umístění se v juniorech pod 20 let mohl těšit 6. Jiří Hádek. Jen něco málo přes 6 vteřin ho dělilo od 5. pozice Poláka Macie Gemzy. Domácí juniorské enduro v posledních letech na vzestupu. Ale abychom nemluvili jen o juniorech, radost nám udělali také bratři Gottwaldové mezi veterány. Zdeněk číslo 522 byl v prvním dni třetí a Martin číslo 524 druhý. Škoda jen, že se ani jeden z nich v předchozích podniků neúčastnil. Česká republika mohla mít totiž ještě 2 další medailové naděje. Místama se udělali velký bažiny. A první 45 minut, myslím, že je fakt hodně náročných, jede se crosstest, pak je tam Lhuť, kde je spousta diváků a fandí, a pak následuje enduro test, tak je to docela na fyzičku. No tak já si myslím, že si udělal v té juniorské kategorii docela díru do světa. Tak díru asi neudělám ani, kdybych vyhrál, ale zadařilo se, no, dneska jsem spokojený nad míru. Nic moc, no, hned na prvním testu jsem to skonil, hned jsem tam šel pana Vora na tlamu, takže jsem si tam připsal. Vůbec dneska jsem napadal snad víc než za celou sezónu, takže dneska bych radši to neviděl ten dnešek a jsem bude zítra snad bude líp. 2 testy jsou hned po sobě, mezi tím ještě je na Starý Hutí výjezd přes Kamenitej, který byl kolo co kolo náročnější, takže vlastně nebyl vůbec prostor na nějaký odpočinek, takže žádný přátelské utkání to nebylo. Teda. Kuba Horák ztrácel na 3. Radka Tomana 23 bodů a protože za vítězství se v Janovicích počítalo jen 20 bodů, přišel o šanci postoupit na podiovou příčku. Bohužel, no, co se dá dělat? Budeme bojovat v příštích letech zase, aby to teda konečně vyšlo, no? V neděli zbýval celému evropskému startovnímu poli už jen jeden poslední soutěžní výsledek a také poslední těžké úseky přes mokré kořeny a kameny. Brit Steve Holcomb odjel z Uhlických Janovic v juniorských E1 neporažený a stal se mistrem Evropy. V juniorech pod 20 po druhé zvítězil Brad Freeman a potvrdil tak zisk titulu. My se ale díváme na číslo 102, s nímž si pro první místo v juniorských E2 a 3 přijel Francouz Carpentier a rozhodl tak o pár bodů svůj souboj o stříbro s Janem Balášem. Evropský titul získal Polák Pavel Šimkovský.
S číslem 301 si pro další vítězství v seniorských E2 jel Tomáš Sagar. Ve třídě E1 zvítězil Mauricio Michelus a ve třídě E3 Jacopo Cerutti. Svůj díl smůly si v průběhu druhého dne vybral Ondřej Helmich. V jednom z měřených testů se mu, zřejmě únavou materiálu, vylomila ve spodní části trubka přední vidlice. Celková 4minutová ztráta ho odsunula až na 9. místo, ale o evropský bronz už přijít nemohl. I přes nevydařený závěr se tak ve své premiérové seniorské sezóně mohl radovat z dosavadního největšího životního úspěchu. Na nejlepší výsledek naší reprezentace dosáhl v juniorské třídě E1 Patrick Marquardt. Třetí příčkou potvrdil evropské stříbro. Svého největšího soupeře Francouze Sarvežána opět porazil a tak mu přejme, aby stejně úspěšně dopadl i v maturitní zkoušce. Janu Balašovi uteklo ve třídě junior E2 a 3 evropské stříbro jen o pověstný chloupek, přesněji o 3 body. Ve druhém dni skončil třetí za Francouzem Carpentierem a Britem Woodnem. Od stříbra ho dělilo 1,50 vteřin. I tak je konečná třetí příčka pro Honzu obrovský úspěch. Čtvrtou evropskou medaili, rovněž bronzovou, vybojoval pro Českou republiku Radek Toman ve třídě senior E3. Ve druhém dni skončil třetí. V obou dnech sice zajel lepší výsledek než v konečném pořadí druhý Francouz Julien Jagy, ale i tak mu ještě na stříbro scházelo 11 bodů. Michal Kadleček si v E2 vyjel 4. místo, stejně jako Kuba Horák v objemově vyšší třídě. Jiří Hádek zase zopakoval 6. příčku v juniorech pod 20 let. A z juniorské kategorie ještě jednou při pohledu na Martina Gottwalda přeskočme k veteránské třídě. Martin i Zdeněk Gottwaldové zopakovali 2. a 3. místo za letos suverénním mistrem Evropy Wernerem Müllerem. Nejtěžší to v uhlických Janovicích měli malé padesátky a také děvčata. Na pódium vystoupala Francouzka Rozátová, Britka Volkrová a Slovenka Kaherová. Už dlouho se nestalo, že by 4 naši jezdci dokázali v kontinentálním seriálu skončit na medailových pozicích. Na nejvyšší stupínek už je odtud jen kousek. Místo 2. Česká republika, Patrik Marquardt! Na posledním testu jsem se docela bál, abych zůstal 2. Třetí místo ve třídě junior E2 a 3 Jan Baláš. Je to medaile, je to super medaile, mohlo to být lepší třeba příští rok. Třetí místo ve třídě senior E2 Ondřej Helmich. Letos to konečně vyšlo, že jsem tam na nějakém superovém místě a bomba, radost určitě největší. Táta by měl radost, třetí místo v Evropě. No, on to několikrát vyhrál, ale aspoň takhle, děkuji. Český evropský svátek Endura třetím místem ve třídě E3 završil Radek Toman. Letos na jezdce čeká ještě 6denní. Česká reprezentace ale do Argentiny neodcestuje. Tak snad za rok ve slovenských Košicích. Nebo že by se v kalendáři mistrovství světa někdy v blízké budoucnosti objevily i uhlířské Janovice.